No, to natáčí. Ale přijdeme z nevrát, vole. Jo. Když to zase bude, jo. To už vlastně. Nazdar, superkáři. Taky tam nějaký úvod. No. Čau lidi, vítám vás u tohohle toho videa. Je tady se mnou Vašík dneska. Dobrý. A za chvilku vyrážíme na Saronkovo mejto, na které jsme dělali pozvánku nedávno. Je to tak? No. Dobrý, tak já se ujmu lehce slova. Do tohohle videa chceme přijít s takovým novým nápadem a šťávou, aby to nebylo uspaný. A tak jsme si řekli spolu s Pavlikem, že dáme takový hec a každý z nás natočí na svůj kanál video z tohohle dne, jak to vidí, jak se mu jakoby líbí. Samozřejmě budeme dělat vstupy spolu, to se nebojte, to bude stále pokračovat. Ale uvidíte to jakoby ze dvou pohledů. Z toho takového mýho pohledu, my děláme takový sekvence, alebo zase takového Pavelkova pohledu, když zase on umí to video jakoby vykrášlit, jo. Takže bude taková show, takže budete se moct pak podívat na kanále Pavel19HD, kde vlastně bude jeho video a zase u mě bude moje video. Takže to je taková sranda, s kterou jsme chtěli teďka přijít a měla takovou show tenhle den. Jinak ano, samozřejmě, vítám vás u začátku dne, kdy je takový ještě chladno, po dešti, ale my se ničeho nebojíme. Saronkova mejta, kdy vlastně se mě podařilo poprvé v životě, protože už 9 let jsem tam jakoby chtěl se účastnit, ale nejsem karoserie Saronka. A tak vlastně teď tam bude koutek Praga, kde ještě já sám nevím, co bude, ale už jsem zval dva V3 jeskáře. Uvidíme, kdo z nich dojede a tam jakoby se ukáže i to, že tam bude moje auto. Takže to jsou takový ohlasy a video začneme jako klasicky, dáme si nějaký ten studený start, viď, a podobně. Takže jdeme se věnovat dalšímu programu. Prásknu. Stálo, ale šlo to tak schválně. Jak
se v centru, kam se normálně nedostanu. Já se pomalu nedostaneš ani s osobákem. Pohled, víš to? Tak
sebou náhodou. Já jsem vzal sebou náhodou, nebo. No. Čau, Pavlíku! Ahoj, Pavlíku!
lokální nebo mohlo? Já jsem vyklepal. Jsme tady tak, já nevím, kolik je. Jsme tady tak 3-4 hodinky. 11. Přijel za mnou Mates, CZ Farmací, bude toho výfokysku videa. Jinak akce se zatím daří. Vašek tady má interview vždycky, půlhodinový. A jinak prostě se daří dneska, ne? Jo, no, počasí pěkný. Jako zatím nám počasí fakt přeje. Možná, že až moc. My jsme se zbytečně jsme se ráno navlíkli a teď tam je vedro. Jo, to je pravda. Jak najíždějí nám tady krásný stroje.
moc. Tady si můžete porovnat
jsem chtěl dát dvě kolečka okolo náměstí. A on tam je, to bude zablokovaný tím tankem. Si to tam chytneš, že v pohodě, takže já to rozmlku, že už to zakončuju. Superkáři, dojeli jsme na lužskou benzínku, na které probíhá zakončení našeho skvělého srazu, který proběhnul na náměstí, kde pak jinde, ve Vysokým Mejtě. Účast byla skvělá, dělali jsme takový zhodnocení, jsme se shodli, že nám vyšlo i počasí, všecko výborný, takže nálada jakoby A1. A tak teda, budete moc porovnat, kdo z nás má zajímavější videjko, takže budete mít videjko od Pavlika, ode mě a necháme se překvapit, co z toho vznikne. Takže Pragám zdar a za mě výborná akce Sodomkovo Mejto. Budeme se těšit na příští rok, dohodli jsme se s organizací, že by nás tam pustili zas. Takže je se na co těšit, máme zas další otevřený brány. Tak jo, Pragám zdar.